Dobrý den lidi, vítejte u dalšího videa, dneska jsme tady zase zpátky u Machinária. No, jsme zpátky u Machinária, takže dám. Musíme těm 3 hudebníkům přinést jako, no počkat. Abyste věděli, co se tady stalo. No a nemám vůbec. Ty co? Tam potřebuje 5krát. Ty co? Ty nemůže foukat. Takže tady půjdeme do nějaký jako hospody. Tady přihraju karty. Vezmeme si tady mucholapku. Tady chytíme mouchy. Co jsem zapomněl zmínit na začátku, víte, co je to hlavní? Že jsem Honza 12, měli byste mi dát like a odběr, děkuji. Takže tady dáme mouchy na pana baristu, pana barmana. No, tady máš. Babka dementní. Jo, můžeme. Tak, teď jdeme vyhrát piškvorky. Piškvorky. No 5. Tvoj hajzl. Totálně vyhrál. No a uvidíme se, až to vyhraju. Jo! Yes! Konečně! Tak, asi po, že nevím, 50 možná hrách, možná 30, nevím. Yes! A teď máme ty hajzly, který chtěl na ten saxofon. Kde moje... More, můžeš tam jít. Ano, tady máš, tady... nevím. No, jdeme. Jdeme už do města, vlastně. Tak, skoro. Teď jsme takovým rozcestí. Tak, tady jsme na náměstí, ano.
tu kliku dám. Že to vyřeší. Wow, man. Jo, jdeme se kouknout na YouTube. To ještě neřešil. To kurňáze OBSko. Tady to docela vím. Tady to... Ježiš. No, svato sežere teď. Teď tam. Sem! Dolů, nahoru, dolů. Ano. Tak, mám tady pís. Počkej, takže... Nahoru, dolů, tohle... Tak. Kurňa. Jo, dobrý. A teď... Tohle, ano. No, počkej, to bude určitě sám. Já jde zase někam do hajzlu. Aha. Kurňa. Počkej, to, jo, tady to chci. Ne. Sem. Yes! Ne. Tady to uvážem. To neuvážem? Jo, to musím vypojit. Kurňa! Furt dávám SC. Tak tady to bude fungovat. Tady bude zelektrizovaný blok. Takže to vypojím, se otočí. Kábely vytáhnu. Jednu. Aha. Jo, more, tak to tady to půjde k tomu druhému, protože tady je úplně zničený. Takže tady polezu. Počko. Elektrizovanou bočku máme. Počkej, musím vypojit. Ano, děkuji. Dobrá kočka.
těm muzikantům teď jdu. Kamo, nešlo by to pomalej? Kamo, tady máš něco na počištění. More, neřvete tady víc. Kamo, jak to, že tohle teď vůbec to? Počkej, tady půjdu. Tam půjdu, ano. Teď. Tady chvilku počkáme. Ano. Počkej. Jo, jasně, běž nahoru. Běž nahoru! Nemáš ten olej, brácho? Děkuji. Kamo, fakt pomalé by to fakt nešlo. No jo. Vezmu si tohle. A tohle. A. Jasně. Jo. Děkuji. Teď tady vylovíme třetí. Nice. A teď jdeme nahoru. Nahoru. Kámo, ale fakt pomalé by to fakt nešlo, to lezení, kámo. Počkej, já jsem... To měl... Aby netekla voda z té fontány. Fontány. Jasně. Pardon. Voda už neteče. Takže tohle to nevím, protože se podívám na... Jdu. Jo, tady už to točí. Já tomu nerozumím, já prostě neumím hodiny, pardon. Technika. Cinklo mu to? Jo. Takže na tam tu smyčku a na sedmičku. A tam tu smyčku a tam tu sedmičku. Co je další? Na tam tu klikiák a na tam sedmičku. Tak, tady. A teď, ano, tady to zvoní.
tam tu klikyhák a na 4. Takhle ne. Tak. A já furt jako nevím, tak to nevím. Ne, ten machinárium. Nákliky háka na tamtu 6, ano. To je YouTube zase. Ne. Tam to sundá. Děkuji. Kradnem. Jsme takový klasický cigán. My jsme... Už to bylo za lag. Jo, dobrý, můžeme přestat tancovat? Najdi tady plavou jak dementí. Tam tancuje. Jo, můžu. Jipí. Otevřu poklop. Jsme tady někde. Kam dobrý peku dal. Dám pot. Dám ho dolů. Otevřu tohle. Dám kukuřici. Kukuřici dám na plotnu. Ta vybombarduje. Kam ono to... Jo, takhle. Tady schodí nějakou dementní věc. Nějakou... Úplně helper. Tady dám. Vystoupni se na ten plot. Kácku. Ano, spadl mi málem mikrák. Takže teď si vezme zatopení nebo co to je. Tak, dej to do potu.
Takže dobrý, to napíchnem sem. Dáme tento. Napíchne na benzín. Můžeš. Kam já jsem tady vlastně skončil, no. Tady jsem to vlastně dohrál. Kamo, já tady neviděl tenhle ten puzzle. Takže se doma kouknu na YouTube. Cože? Ano, můžu. Čekaj, abych to asi nepřeskakoval. Takhle. Já tady zkusím vyřešit sám, protože jsem se stejně nějak pamatuju. No, počkej. Cože? Co? Já nevím, co absolutně dělám. Jupi! No? Můžeme jet. Prosím. Aha. No a tady už nevím. On to žije. More, vrtule se rovná otazník A, B, C, D. Já nejsem dobrý v matematice, kámo, ale tohle? Co? Tohle. More, nespí. To jak musíš stihnout. Tohle. Jo. Tohle plus tohle. Tohle. Ne. Tohle.
takhle. Ne? Takhle. More, když je... Já to nevím. More, ten bouchne. Cože? Mám ho bouchnout? Já ho mám prostě bouchnout. Nebo jako... Mám prostě neštvat. Já nemám dělat jako dobře věci. Takže tohle. Cože? Kámo, já jsem ten nejhorší hráč týhletý. Kámo, já... Kámo, ve všem jsem špatný. Kámo, já tady typuju. Tohle. Co? Ty hajz. Já jsem prostě mu vlez do pusy. To zní divně. Kam já se tady vůbec nepamatuju. Musím najít nějakou kazetu. Může... Dám. Do čeho to můžu dát? Ještě vezmu ten druhý šplik. Ještě vezmu ten druhý šplik. Jako co mám dělat? Kamo, puzzly. Všude puzzly jsou. Tak to bylo docela... Oh shit. Jak to udělal? Okay. Teď! Tohle taky nevymyslím, takže YouTube. Takže tohle, tady, takhle, tohle. Kamo, easy, jsem ten nejlepší. Chápu. Jak tam měl? Takhle. Můžeš... Tak, aký je toto? Počkej, já to zkusím. Kamel, jak víš prostě, kde to máš usadit, tak to víš, no. A
tady to zkusím sám. No. Kámo, koho by to mělo napadnout? Řekni mi. A počkej, jaký doručné. Dolů vlastně jak jinak. Kámo, nejsem dobrý. To mi... Kámo, co to jako je? To jsou nějakou lupu. Jsou lupec určitě. Butterfly. Co to otevři? Jež, co to kurňa. Kámo, kde mám sehnat, jako... Nemám nic moc. What? Co právě udělal? Tam někde bude lupa, ti říkám. Kámo, nechceš rostlinku, nechceš tohle. Kámo, já tady... Já jsem chytrý určitě, já tady... Zasadím rostlinu. Kámo, já jsem to chytrý. A teď... Kámo, to poposunu. Ještě. A... Zapni to. To bude ten sunflower oil. Dej mi sunflower oil. To... Tak... Já se nenadrtím. Ne! Posunul bych to ještě dozadu. A ten strom taky vyroste. Kámo, chytrý kluk. Něco. Máme něco, to je hlavní. Máme něco. Kdybychom neměli nic, tak to je špatný. No tak nemáme stejně nic. Tak můžu vyměnit tapy. Jako změnilo se to nějak? Můžeme říct, jako kde máme vzít něco jako lupu třeba, nebo... Kámo, já mám jako vědět, že se tam má vzít nějaká... Kámo, to... Celou dobu tady je takový zastyk. Já myslím, že to, že ho podpírá, že jo? Aby to nespadlo. Ty to můžeš vzít, kámo. Jasně, že je tady ta lupa, kterou jsem potřeboval. Jasně. Takže tu lupic dám. Chtěl jsem říct na to, ale nevím jak. Já nejsem vyštudovaný inženýr. Tak to jsi mi pomohl. Co mám z toho jako vyluštit? What?
Naše příští zkoučený. Tak. Mám tady něco. Kam z toho se stejně nic nemůžu vzít. Jsou jenom nějaký ty plantera. Kámo, kdyby jsem tady našel plantera bulb. No. Kámo, ten puzzle se jakého jako, co mám jako z toho vědět? YouTube, pomoz mi. Kámo, ještě, že ten YouTube tady je. Cože? Ty máš vyluštit z toho motýla? To jaké mám jako tady gody. Jo, to je ten motýl v tom. Kam, jo, tam dám ty semínka. Dobře, vzal to semínko. Jakýho méďu, no. Aha. Já se omlouvám, jak mám vědět, že to tam mám dát. Zkusím pro další semínka. Ono to jako nemá semínka nebo co? Máš. Semínka. Kamu máte rádi slunečnicový semínka? Mě chutnají. Kamo, víte, jak jsme v prvním dílu šli, jako přestrojili jsme se za toho guarda, aby jsme se dostali do toho města. To je on. No, to je ten guard, že jo, ale nějaký jako FBI. Chudá. Baterku, ta byla v tom městě. Hello. Dobrý. Počkej, já potřebuji peníze. Nemám sehnat peníze. Já potřebuji money. Takže tady, pane, máš ten sunflower oil. Můžeme hrát videohry. Tam strávím celou dobu teď. Já budu hrát hru ve hře. Hra ve hře, kámo. Hra ve hře. Děkuji. Tak když je tohle první minihra, tak si to zahrám. Já si chtěl zahrát. Pojďte první hra funguje. Ježiš, to je dobrá. Kámo. Počkej, nemůžu. Můžu. Můžu dělat na klávesnici, jsem rád. Kámo, mi se vždycky snižují a jsou rychlejší, že jo? Co se tam sejmul nahoře, to červený? Kámo!
Yes! Cože? Jupi! Dolal! Já bych chtěl jinou hru. Můžu to přepnout? Jsem si... Dobrý, druhá hla. Ježiško, to bude nějaký Car Racers. Wait a minute, what? Aha! Aha. Já to nechápu. Ne, počkej, já vezmu tu velkou. Co mám dělat? Já si chci zahrát tu třetí. Tu třetí. Já ani ten druhý level nepochopil. Jak jako? Já jsem chtěl zahrát mu třetí hru. Tak se zahraju tu první, no. Ještě. Nebude mi stačit $1. Ale to bude zase jenom jedna baterka. Počkej, $. To je jenom malá baterka. Můžu si vzít to. Tak já ještě vyhraju těch 1000 bodů v té první hře. A koupím si druhou baterku. Jupi! Jak jako žádný $. No, žádný $. Jsme nedostali, ale já už tuhletu hru pro dnešek nechci hrát, takže tímhletím bych ukončil tohle video, takže jo, dejte mi like a odběr, děkuji.